Zdravím všechny zahradníky, budoucí samozřejmě. Dneska si povíme něco o výsadbě rajčat. Takže rajčata tyčková máme zde, už jsou vysázena. Když se podíváte, jsou to mladé rostlinky, které teďka po zmrzlých mužích po 15. květnu vysazujeme do sponu zhruba 50 cm od sebe. Potom, když povyrostou zhruba za 14 dní, tak ty rajčata musíme vyvázat. To znamená odstranit spodní listy, dát minimálně jeden provázek mezi listy a vést ty tyčková rajčata pěkně zpříma, aby potom se nám nevalely po zemi a nehněly nám plody. Takže tady vidíte klasické kůly, zhruba těch 50 cm od sebe a kapková závlaha, která nám k rajčatům přivádí vodu v dostatečné míře. Pak je dobré taky minimálně jednou za týden nebo alespoň jednou za 14 dní okopat kolem těch rajčátek tu zeminu, abychom ten půdní škraloup porušili a ty praskliny, které se nám tady takhle tvoří v důsledku velkého sucha, tak vlastně tím okopáním zlikvidujeme, bude krásný kyprý povrch a ta voda se nám nebude dále odpařovat. Takže tyčková rajčata Solanum lycopersicum, neboli také rajské jablíčko. Víte, že jsou kulatá, šišatá, datlová, rybízová, jahodová, prostě spoustu druhů. Pak máme taky rajčata keříčková, což je tady případ těchto rajčat. Tady jsou připravena k výsadbě, zase rozmezí zhruba těch 50 cm. U těch nižších kultivarů, jako jsou rybízová, šedý rajčata, můžeme je dát na 35 a 30 cm od sebe, protože jsou to maloplodá, menší vzrůstem rajčátka. Takže vidíte, natáhli jsme si tady provázek od kraje a začali jsme těmi malými odrůdami, to znamená balkónovými šery rajčátky, které jsou tady vysázeny. Vidíte, jsou to malinkatý rostlinky, takže stačí menší spon. A tady máme rubínek, ten už je poněkud větší, takže ten můžeme dát dál od sebe. Jo, musíte počítat, že do strany zhruba těch 30-40 cm, aby měli prostor, protože se rozvětví. A pokud teda jsou rovně zasazena, tak budou krásně zpřímená i bez opory. I tak je dobrý k tomu dát alespoň půlmetrový kolík a vyvázat, aby se nám časem třeba větrem neohnuli a nespadli. To by byla katastrofa zase pro ty plody. Takže toto je k výsadbě rajčat. Zopakuji, máme tyčková a keříčková. Pak ještě jsou ty speciální šery odrůdy, které můžeme mít i v květináči, nebo na balkoně, v truhlíku, v závěsném květináčku, protože oni jsou mírně převislí a můžeme sklízet třeba i z převislého závěsného květináče. Tak. To je asi tak vše.